Čau. Jak má nějaké pozorkové zranění? Dobrý den. Jo, jo, dobrý. Tady. Uvidíme, jestli ale ho bude potřebovat. Nebude potřeba, jo, ale dáme, Paní komunikuje. Vydáme vám ji. Počíme pod vás. Tak vás vezme za ruce. A takhle pod rukama. Vydrž, Marcovi. Bože, ještě tady, ať se... Radši se tam nešají, co nám řekněte, my ty nohy... Jo, já vám ještě... My ty nohy trošku přizpůsobíme, jo? No. Tak. Tak, výborn. Marceli předávám. Držím, držím, držím hlavu. Jo, a já vezmu nohy. Můžem, jo? Hop. Držím, držím. Ještě pojedeme nahoru. Všichni se, hop. Tak.